Hezký den. Na odskoku z divadla Járy Cimrmana zdravím od mikrofonu Country Rádia a hlásím, že před očima se mi míhá slovo na 5 písmen, kniha. Ač jsou různé, hořká, sladká, každá je má kamarádka. Má kniha s velkým K je dnes zvolena k poctě všech kaprů o Vánocích snědených, případně dalších ryb. Ladislav Miček, Světem českých rybníků Čechy. Autor ji vydal ve svém vlastním nakladatelství Studio Dokument a Forma v Uhřínovicích v Orlicko-Horském podhůří a poslal mi ji spolu s rybníkářským kalendářem na rok 2025. To ale není důvod, proč ji uvádím jako knihu s velkým K, ani to, že je velká na výšku i na šířku. Okouzluje mě znalost a píle, se kterou bylo té znalosti dosaženo, i bystré oko fotografa a jeho aparátu, nebo raději spíše aparátů. A úcta k té píli po předcích zděděné. Doktor pedagogiky Ladislav Miček v závěru píše: K fotografování mě přivedl můj dědeček Josef Vaníček, povoláním truhlář, koníčkem vášnivý amatérský fotograf, jeden z prvních, kdo už v polovině minulého století zvládl v domácích podmínkách techniku barevné fotografie. A proč nás mají zajímat rybníky? Protože jsou obdivuhodným dílem lidských rukou. Řada z nich byla současníky dávných hradů, tvrzí a klášterů. Tvoří pevnou součást krajiny. Naši předkové je právem nazývali klenoty české země. Doktor Miček učí na střední zemědělské škole v Kostelci nad Orlicí, napsal i 4 historické romány, zabýval se také osobností českého diplomata a válečníka Jana z Bubna, jehož rodu dnes už znovu patří zámek v Doudlevách nad Orlicí, kde jsme se před pár lety potkali a od té doby se navzájem sledujeme. Ale abych neutekl od rybníků, poněvadž ty jsou zajímavé z mnoha hledisek, kromě svých dějin, rozměrů ploch a různých využití, také jmény. V knize Světem českých rybníků je i rejstřík těch vyfotografovaných, a tak se můžeme divit, že v okrese Příbram je rybník Beránek, v autorově domovském okrese Rychnov nad Kněžnou rybník Buchta, na sousedním Ústecku Chobot, na Náchodsku Kacíř, na Svitavsku Mendrika, v okrese Pardubice Mordýř a Skříň a na Mladoboleslavsku, Jičínsku a Nymbursku jsou dokonce 3 rybníky jménem Vražda. Zajímavostem není konce a mám za to, že Mičkovy knihy o rybnících, tahle není první a připravuje se další o těch na Moravě, jsou dost zajímavé i pro nerybáře. Ba podle sebe soudě jsem si tím jist.